Tak dnešní zápas se jednoznačně jsme měli vyhrát, pro nás je to obrovská ztráta, tohle to je prostě katastrofa. Máte 6 golovek, nedáte z toho nic a v podstatě nestřeli z obrovské chyby brankáře, tak dostaneme gól a jako soupeř vystřelil jednou na bránu, tuším, jo, takže to je něco neuvěřitelného. Tak myslím si, že první půli jsme měli mírně navrch, soupeře jsme přehrávali, pak to vyústilo tím gólem. V druhé půli se hra vyrovnala, z naší strany tomu chyběla už jenom pojistka v podobě druhého gólu. No, musím říct, že pro nás je to dneska zlatý bod, protože jak bylo vidět, tak my jsme měli úplný minimum střel na bránu, jestli jsme vystřelili jednou nebo dvakrát, tak to bylo hodně. Bohužel jsme si dneska nedokázali přihrát a z toho pramenilo velké množství ztrát a soupeře jsme pouštěli snadno do šancí. My jsme bohužel nedokázali ničím kontrovat a paradoxně naše největší šance byla nedorozumění jejich obránce s jejich brankářem a z toho málem padl gól. Nicméně po jedné další jejich chybě jsme dokázali skórovat a díky tomu jsme vyrovnali na 1-1. Ten první gól, no tak tam byl dlouhý balon, vlastně křížný balon letěl na roh velkého vápna, tam jsme propadli, že náš obránce tam šel, prohrál souboj, pak šel křížný balon před bránu a ten hráč tam byl úplně sám a zakončoval úplně do prázdné brány. Tak, máme mladý tým, to mužstvo samozřejmě se uspokojilo, vedli jsme 1-0, mysleli si, že to přijde samo, zahazovali jsme šance, no a samozřejmě soupeř to potrestá, je zkušenější, prostě jsou tam hráči, který jsou nebo který prošli vyššíma soutěžema a potrestali nás, no ale říkám, pro nás tohle to se nesmí stávat, to je druhý zápas v podstatě za sebou, který jsme ztratili v závěru a pro mě obrovský rozčarování. No určitě je to ztráta, chtěli jsme vyhrát. Na Kopanině minulý týden to bylo vlastně za 5 minut jsme ztratili vedení a ještě jsme prohráli. Dneska si myslím, že fakt tomu chyběl ten druhý gól a že už bychom to nepustili. Určitě, jak se ukázalo v dalším průběhu utkání, tak jsou to pro nás klíčoví hráči. Oba dva odstoupili kvůli zranění. Míra Mašle už v 10. minutě, což je velice brzo, takže to je asi něco vážného. A Tomáše Bláhu tahal sval už před zápasem, ale říkal, že to zkusí a tak odstoupil asi po 10 minutách druhé půle, protože je důležitější, aby byl do dalších zápasů fit.